před chvilkou mi naskočilo upozornění, že už to je, takže jdeme na to. Čau ty lidi, tady Jakub Destro a vítám vás u nového videa ze hry Smashing 4 a dnešní díl bude Brutus. Protože se stala fakt skvělá věc, kterou úplně hnedka začneme a dneska tady toho bude dost, takže si myslím, že to bude nadupaný díl Smashing 4. A chtěl bych vám hnedka takhle na začátek poděkovat, protože už jste to mohli vidět na náhledovce. Jsem vyhrál v té soutěži video contest ze Smashing 4 neskutečných 15 000 gemů, což je úplnej brutus a chci poděkovat vám, protože je to taky hlavně díky vám, že se vám to video tak líbilo, že jste to video tak podpořili. Já jsem se s tím videem, s těma anglickýma titulkama drtil fakt dlouho. A byl to záhul a jsem rád, že společně jsme to prostě zvládli a máme lidi 15 000 orbů, což je úplnej brutus, ale ještě než skočíme do hry, tak když jsem byl teďka nedávno v Turecku, vy co mě sledujete na Instagramu, tak můžete vědět, že jsem byl na dovolené, no a tam jsem taky samozřejmě občas hrál Smashing 4 a tam se taky stalo to, co můžete teďka vidět, kdy jsem zabil jeho posledního hrdinu a dostal jsem ultimátní orb, takže já mám dokonce i teďka ultimátní orb, který jsem měl dostávat na 920 otevřených orbech, dostal jsem ho nějak na 200, teda 924 nebo 3, teď si nejsem úplně jistý, je to kvůli tomu, že jsem nějaký ty orby už měl u sebe, že jo, a otevřel jsem je všechny a až pak jsem teprve hrál hru, kdy jsem chtěl získat orb, nepadlo mi teda hnedka po těch 4 otevřených, takže jsem měl nějakých 293, 294 a potom po tom jednom běžným hnedka padl ultimátní a před chvilkou mi vyskočila notifikace, že ultimátní orb už je odemčen, takže ho dneska hnedka na začátku otevřem a uvidíme, co potom po něm, uvidíme celkově, co budeme dělat s tak moc gemama, ty kráso. Je to brutus a jako až když jsem viděl to číslo 15 000 gemů, tak to je jako nářez, takže jo, zapínám hru, jdeme se mrknout na to, na ten ultimátní orb a taky si ukážeme i ty gemy. Samozřejmě já si šetřím úplně od začátku, co hrávám Smashing 4, tak si šetřím gemy. Měl jsem tam přes nějaký 3000 něco gemů a navíc jsem taky získal 500 gemů tím, že jsem se umístil v turnaji na třetím místě. Taky si dneska budeme povídat o turnaji, ke konci videa vám to řeknu, bude turnaj, živej turnaj v Praze teďka za pár dní, takže buďte ještě ready, ať si ho můžeme říct a dívejte na to. Už to tady máme. Tak, já zapínám zvuky, ať to máme i se zvukama a napřed teda otevřem bednu, přichystal jsem si tam i krystal, který otevřeme společně taky. A ten máme hnedka tady, 392, dva další gemy, barbarka, ty krásou lidi, barbarka je strašně OP, takže uvidíme, jestli ji budou nerfovat nebo ne. A jak vidíte, mám 18 486 gemů, takže asi 3486 našetřil a 15 000 jsme dostali. Ty kráso. Když se kouknem do shopu, tak ultimátní orb stojí 8500. Když se ale podíváme ještě teď na zlatý důl, na který jsem si vlastně úplně na začátku šetřil, že bych to chtěl někdy dostat, proč je to mi přijde nejvýhodnější, za 4000 gem musí koupit 100 000 zlatých. Tak teďka nevím, sami mi dolů do komentářů můžete napsat, jestli mám koupit dva ultimátní orby, a nebo jestli si mám koupit ten jeden a raději pošetřit ty na ten zlatý důl, protože já si myslím, že bych aspoň ten jeden zlatý důl chtěl kupovat, takže tak přemýšlím, jestli vůbec ale ten jeden ultimátní kupovat nebo ne, nebo jestli všechno třeba utratit na zlatý důl a koupit si ho čtyřikrát, to je 400 tisíc, 400 tisíc zlatých, a nebo si ho koupit dvakrát a koupit si jednou ultimátní orb, takže uvidíme. No a teď nám nezbývá nic jiného, než se vrhnout na ultimátní orb.
A taky vlastně ještě jedna věc, rychle vám to tady hodím. Když jsem byl v Turecku, tak jsem otevíral i epický orb, který mi padl někdy v průběhu. Už to teďka budou nějaký 2 týdny zpátky a tam mi padla lidi. Tam mi padla rusalka konečně po strašně dlouhé době, takže už i teďka mám na rusalku, kterou můžeme vylepšit na 6. úroveň. Padlo mi jich myslím 6krát, mám to teďka 51 z 50, kterých potřebuju. Tak uvidíme, no, co s tím ještě teďka zamotá ultimátní orb. Tak jdem na to, nebudeme to už zdržovat. Jdem na to, já se mega těším a jsem mega nadšený a i z té výhry. Ach jo, super to je, super to je. Ještě jednou díky lidi za vaši podporu pod tím videem, protože je to díky vám. Tak jo. Wow, ten zvuk. Wow. 10 660 zlata. 1056 stromák. Ty kráso, toho stromáka už mám taky strašně moc teďka. 4000 stromáka už mám. Pojď. Pojď, hoď tam toho rytíře, prosím tě. Hoď tam toho rytíře. Aj, je tam Yeti. Což je taky celkem fajn. 716 už ale není tolik. A teďka pokud se nepletu, tak tam bude ještě jednou běžná karta, protože mi stále ukazuje 5 dalších, takže by tam asi měla být ještě jedna běžná. Naga, OK. Tak tu jsem nechtěl, tu jsem nechtěl. Ale jako Naga je silná, ale já ji nehraju a rádi nechci. Takže to by teda byly běžný. Nemáme to jak minule, kdy jsme dostali 4000 běžných karet na kostlivce, takže aspoň to máme rozkouskovaný. Stromák se třeba hodí. A Yeti taky, Yeti se hodí taky a nevím, jestli ho budu vylepšovat do budoucna, ale aspoň můžeme. Tak jo, teď jdeme na vzácný zlatý karty. Tak lidi, paladin, asasin, neboli zabiják, je to jasný, jo? Je to jasný, tak pojďme. Zombík, OK. Ajajajajajajaj. Tak další pokus. Kouzelník, oh, kouzelník je teďka taky úplně strašně nechutně silný hrdina. A čekám nerf jak u barbarky, tak u kouzelníka, protože je to potřeba, protože to dává strašný bomby. A 245 ani není moc karet. Uvidíme, když si to vypočítám, na jakou úroveň mi to vyšlo, když bych ze 701 kartama vylepšoval dál. Ale teďka jdeme na to nejdůležitější. Na to úplně nejdůležitější, epický karty. Epický karty z ultimátního orbu. Tak jo lidi, jdeme na to. Jin, ty kráso, ten už mi jednou padl nedávno. Jin, OK, Jin 38krát je hodně. Jin 38krát je fakt hodně. Ajajaj, to myslím, že maximálně ho vytáhneme stále na 5. úroveň. Tady s tímhle ho nevytáhnu na 6, takže nic moc. Poslední karta z ultimátního orbu. Raketák! Ty kráso, tak aspoň jsme ho konečně otevřeli. My potřebujeme 2, 5 karet, 10 karet, 20 karet. Což pokud se nepletu je 37. Což mi ubere teda těch 37 ze 68 a budeme na 31 kartách. A potom další vylepšení je až za 50. Takže já i raketáka dám teďka momentálně na 5. Takže to nám bohužel nepomohlo tady tento ultimátní orb nějak extra v žádných kartách, kterými potřebujeme. Což je celkem škoda, ty kráso, což je celkem škoda. Ale jak jsem říkal, já jsem docílil toho, že už máme tu rusalku. Přemýšlel jsem nad tím, jestli ji tahat nahoru nebo ne. V budoucnu nejspíš s těma goldama ten deck trošku pozměním, protože začínám poslední dobou hodně váhat, protože asasin i rusalka dostávají rychle po držce a nevydrží tolik. Takže potom s těma goldama z toho zlatého důlu můžem určitě něco udělat. Ale teďka jsem si řekl, navíc to máme z toho ultimátního orbu zpátky, ty goldy, takže vylepšíme rusalku. 6. úroveň, zvedne se jak atak, tak i životy, bude to lepší. A navíc 50% bonus na útok, což je už dost. Takže uvidíme, jak si dneska s tím obstojíme v aréně, nebo celkově prostě, no v aréně. A navíc na zabijáka už mi chybí jenom 70. Doufal jsem, že by nám mohl padnout, ale bohužel se nepoštěstilo. Tak uvidíme, jestli budeme kupovat nějaký ultimátní orb, nebo třeba jenom epický. Já fakt nevím. Dejte mi vědět do komentářů, jak byste to udělali vy. Jak byste to nejlíp udělali vy. Tak hrajeme proti Maxi Sir a dokonce je z nějakého klanu Czech Power, takže asi to bude Czech. A já tady zkusím trošku YOLO a pošlu zabijáka takhle
A ještě se nabustím od rusalky. Yes! Yes! Super! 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 Takhle jsem si to představoval a vyšlo to trošku halus, protože jak jsem vám říkal, dávám trošku jolo, ale chtěl jsem, ať to letí na Satyra rusalku, udělalo to nejlepší, protože momentálně si nemůže boostnout Satyra rusalkou. A dokonce ta rusalka je na 6. úrovni jak moje a to by bylo brutální damage za jeho Satyra. Tak jo, jak to uděláme teďka? Teďka nejspíš půjdu po Jaguarovi, protože to je momentálně jeho největší damage, který nás nejvíc ohrožuje. Dáme ho takhle o rytíře. A je škoda, tam ještě mohl jeden ten hit od rytíře padnout. Další kolo jedeme za Paladina, takže jeho nejlepší move by teďka byl tím Jaguarem na Paladina. Jo jo, tak přesně jak to dělá, trošku níž to dej, kámo, dej to trošku níž, jo, takhle. Aby to, ještě níž by to měl dát, aby to hitlo jak dvakrát Paladina, tak i tu rusalku, nebo klidně o rusalku ze spodu. Ale tohle asi udělal úplně nejhůře jak mohl, protože mě teďka ten asasin dokonce i přežije a já jedu Paladinem, takže toto je úplně pecka pro nás, dívejte. Lup, oživím ho, ještě ho hitnu. Možná tam mohl padnout ještě jeden heal za toho Paladina, ale on by nás teďka toho asasina neměl vypnout. Kolik má ten kněz životu? Oni ho v poslední době hodně dobře boostli, že prostě healuje všechny přátelé a už to není v tom okruhu, kromě sebe teda, healuje. A ok, on nás hitl asi Satyrem, já jsem teďka neviděl. Teď jsem to neviděl. Takhle to healování je hnus, takže já to udělám tady takhle. Že teďka momentálně největší damage můžu narvat právě do toho Satyra. A teďka se musíme další kolo soustředit do toho Jaguara. Ten kněz dává 37 každý kolo, to není tolik, aby jsme to neudamageovali. Momentálně ale zarve velký damage do našeho rytíře, tak uvidíme, jestli zvládne dát double hit. Jo, zvládla double hit, ty kráso, ale my teďka s ním jedem, takže my mu dáme co pro to momentálně, tak. Ok, nice, tam nešel double hit. Tam bohužel double hit nešel, jak jsme na té ploše. Teďka nás to zabolí taky. Jestli, jo, hitl nás, A teďka má 211 životů, my máme 109 atak zapalená, takže by se to mělo zvládnout a dokonce by se měli líhnout rytíře. Líhnout, ale ještě jsem to failnul. Healnout rytíře a měli jsme na double hit na Jaguara, ale nepovedlo se, Trošku komplikace, ale teďka být ním tak do té rusalky i tak, protože on ten damage potřebuje udělat co největší, ale nakonec si řekl, že ne, takže my teďka zabijeme Jaguara tady takovýmhle způsobem. Lup, lup, super. Teďka kněz má 57 damage, rytíř to určitě přežije a rytíř je další kolo, navíc je to náš největší damager a dokonce se soupeř vzdal, máme tady vzácný orb. Co tak koukám, tak předtím jsem měl na rytířovi zboostlýho s rusalkou 153 damage a teďka tam mám 156, takže ty 2% jdou znát. OK lidi, dáme ještě jeden fight, a můžeme si i, dá se říct, v průběhu tady tohohle fightu říkat věci o turnaji, který bude. Chtěl bych vás tam pozvat, protože tam valím taky na Smashing for turnaj. Těším se na to, protože já jsem byl na každém turnaju, který se konal vždycky na playzonu, takže mám úplně radost, že něco takového bude živě. Teď vůbec nevím, jak to mám zahrát, ty kráso. To bylo asi nejlepší, co jsme mohli udělat. Takže bude turnaj, bude to v Praze, bude to 22. září, už teďka, kdy to natáčím za dva dny, teda za dva dny, za čtyři dny. Chtěl bych vám to vydat hnedka teďka, jak to dotočím, takže abyste to ještě věděli dopředu. A registruje se na netu, pokud se chcete zaregistrovat, dávám určitě odkaz na skupinu. Ale počkejte, já tady možná bych chtěl, nevím, ale jestli mu tady dám double hit, takže radši to půjdu hitovat dolů, protože on má navíc ještě boostlýho Satyra, to není pro nás nic dobrýho. Je to teda 22. září v Praze, začíná to v Zetku, je to v Zetku lidi, v kavárně Zetko, v Kotvě, přímo v nákupním tom, v domě Kotva, takže abyste věděli, hezky je to všechno popsané, samozřejmě v té události, ale tak ať víte. A tam máte i napsaný, od kdy do kdy se můžete registrovat na místě, super hit, od kdy se můžete registrovat na místě, máte tam i přihlašovací formulář v té skupině a já se těším prostě, já se fakt těším. Wow, tak tohle byl hnus, tohle je momentálně těžký pro nás, doufejme, že se z toho ještě dostaneme.
No a to by asi z těch základních informací bylo všechno. Určitě doražte. Určitě vemte třeba... Ježíš, já jsem to pokazil teď. Teď jsem si prohrál hru. Já jsem nehytl toho satyra, vůbec nevím proč. A asi jsem mi trošku rozstýlený s tím, že tady povídám, no. A ještě nám dá double hit, tyho, do rytíře. Škoda, škoda. Dobrá hra, no. Pokazil jsem move, takže jsem si to úplně po... Tak, aspoň z toho vytěžíme ještě nejvíc, co jde. Tak. Super. Teďka by nás ještě neměl přímo zabít, ale tohle už přece zvládnout musí. Tohle už přece zvládnout musí, to je úplně jasný. Dojděte s kamarádama, jestli hráváte Smashing Four, tak určitě dojděte, protože já si myslím, že tohle je super šance si zahrát na turnaji. A pojď! Škoda, tohle už fakt neotočíme, to je taková škoda, že jsem nehytl toho satyra, to byla moje chyba. Moje chyba a mohli jsme to úplně s klidem dohrát do konce. No, takže, tak no, uvidíme se tam, kdo dorazíte. Dobrá hra, týpku, co se dá dělat, pokazili jsme to. A věřím, že se tam ten turnaj užijem. Jsou tam i super ceny, co jsem se koukal, takže sami můžete potom i třeba zkusit štěstí, když to třeba nehrajete nějak extra hodně, nebo nevím, jak to říct, můžete si prostě dorazit, volit svůj deck, z toho třeba, jak vidíte, jak hrávám já na videích, že třeba co je dobrý proti mě, co dobrýho hrávám já, nebo tak, a můžete se umístit dobře, takže je to jenom na vás. OK lidi, to by asi pro dnešní video bylo všechno. Pokud se vám video líbilo, tak tam určitě pleskněte like, protože já to ještě furt jako moc nepobírám, jo, protože 15 000 gemů je fakt hodně a těch lidí, kteří tam z určitých kategorií dostali tuto odměnu, tak je asi 6. Takže jsem fakt rád, že tam jsem a že se nám to povedlo a že jsme mohli získat takovýhle množství gemů. Dejte mi vědět, co za to mám koupit v příštím díle. To za to něco koupíme. Utratíme gemy, který dlouho šetřím, plus ty, který jsme vyhráli. A doufejme, že to dopadne dobře. Doufejme, že to dopadne dobře. Dole určitě máte i můj Instagram, kde mě můžete sledovat. Máte tam i můj Facebook, odkazy na sociální sítě. A dávám vám tam teda odkaz samozřejmě i na ten turnaj v Zetku, který bude. Tam máte všechny informace. Pokud prostě máte nějaký dotazy, otevřte si tu facebookovou událost a pročtěte si tam ty info, které jsou tam napsané. A pro dnešek to teda bude všechno. Pokud se vám video líbilo, tak tam určitě pleskněte ten like. Škoda, že nevyšel ultimátní orb tak, jak měl, ale do příště snad budeme mít větší štěstí. Určitě zakliknete i odběr, pokud byste chtěli vidět další videa. Třeba možná bude video i ze Zetka turnaje, uvidíme. Nicméně bude další video z toho utrácení, takže ať tam ten odběr máte. A pro dnešek teda vše, mějte se hezky a uvidíme se příště. Čau, čau!